připraveni, můžete si dělat poznámky, já vím, že tady mají někteří 2-3 poznámky, takže vás chci k tomu povzbudit. Další taková věc, nejenom s tím mobilním telefonem, ale zároveň, pokud nepotřebujete jít na záchod, samozřejmě záchod je tam, pokud potřebujete, tak se normálně zajít, ale snažte se nechodit kolem a nemluvit jedni s druhým, nerušit jedni druhé. Seš tu dnes za sebe, seš tu sám před sebou. A my, když chválíme Pána, teď jsme chválili Pána, tak je to něco, co děláme jemu. Jo, my ho proč chválíme Pána? Proč uctíváme Pána? Já to tady vždycky říkám. Pána chválíme za to, co udělal. Uctíváme ho za to, kým je, jaký je jeho charakter, že on tě miluje, že dal svůj život, že dal svůj syna, za to, aby my jsme byli zachráněni, aby my jsme byli spaseni. Ale když ty posloucháš vyučování, tak to je něco, co ty děláš sám pro sebe. To neděláš pro Pána. To, jestli ty nepřijmeš dnes nic, jestli ty nebudeš vybudovaný Božím slovem, Pánem nepohne. Bůh je stejný. Boha nezmění naše reakce, náš postoj. To je něco, co děláme pro sebe, že my budeme sami sobě. Takže já vás chci povzbudit, abyste byli připraveni do svým duchu. Pojďme ještě zavřít oči, sklonit hlavy. Pojďme se krátce modlit. Mějte ten postoj ve svém srdci, když se teď modlíme. Řekni, Duchu Svatý, otevři moji mysl a otevři moje srdce, ať přijmu to, co chceš, abych přijal dnešní den. Vyučuj mě, Duchu Svatý, buduj mě, Duchu Svatý, ať jsem silný v tvé známosti tvého slova. Děkuji ti za tvou přítomnost a za tvoje slovo. V jménu Ježíše Krista. Amen. Sláva Pánu. Takže dnešní seminář se jmenuje Bible a víra. Bible a víra. Co je Bible? Bible v překladu z řečtiny je soubor knih. Bible je soubor knih. My dneska máme Bibli v takovéhle vazbě a v podstatě, jako kdykoliv vezmeme si Bibli do ruky nebo přemýšlíme o Bibli, tak ji bereme, přemýšlíme jako o ní jako jedna kniha. Ale ve skutečnosti Bible je soubor knih. Bible je soubor knih, který byl psaný, v uvozovkách říkám, který byl psaný, ne která byla psaná, jak říkám, není to jenom jedna kniha. Ve skutečnosti v Bibli je několik knih. A ty knihy byly inspirované Bohem samotným. Ty knihy byly inspirované Duchem Svatým. Duch Svatý je Bůh. Duch Svatý je třetí osoba z Boží trojice. A Duch Svatý přišel k člověku. Musel najít takového člověka, to je hodně důležité, který byl ochotný naslouchat. Duch Svatý přijde jenom těm lidem, kteří se umí stišit. Víte, my žijeme dneska v době, kdy neustále potřebujeme mít hluk kolem sebe. Zapnutou televizi, v autě zapnutý rádio. Ale když máš něco zapnutý, kdo z vás víte, že když máte rádio na plný pecky, dneska, když jsem sem k vám jel, tak jsme si poslouchali chválu na plný pecky. A vždycky, když manželka mi chtěla něco říct, tak jsem musel buď to rádio vypnout, anebo stišit, abych mohl slyšet. A tak je to s náma, kdy Bůh k nám mluví, když Duch Svatý mluví k tobě, ty potřebuješ vytvořit si takovou situaci, takový místo, aby si byl schopný slyšet, co Duch Svatý k tobě říká, co Duch Svatý k tobě mluví. Takže Duch Svatý mluvil po staletí různým lidem. Byli to pastýřové, králové, kněží, chudí, bohatí, vzdělaní, nevzdělaní, mocní, absolutně prostě neposlední. Bůh mluvil k různým druhům lidí, k různým typům lidí v různých staletích. A dal své slovo. Dal své slovo. My tomu dneska říkáme Bible. Ale jak říkám, je to vlastně soubor knih. Je to vlastně to, co Bůh mluvil směrem k člověku. A já vás chci povzbudit. Kdo z vás máte rádi mapy? Já třeba mám rád mapy, já sbírám mapy, to je jedna z takových mých koníčků. Tohle je třeba docela jednoduchá mapa. Já jsem nemohl najít jinou mapu, hledal jsem mapu Velké Británie. Tohle je mapa Skotska. Jste viděli, jo? A kde to začíná? OK. Takže tady vidíte, to je mapa Skotska. Tohle je velice jednoduchá mapa. Každý z vás, když si vezmete takovouhle mapu do ruky, tak jste schopni
poznat nějakým způsobem, jo? Když bychom si tady třeba ukázali na tom bodě nějakým, tak vám můžu ukázat, okay? Tak tady je město Edinburgh. Na to nepotřebuješ, že jo, nějakou hlubokou známost, abys na té mapě dokázal rozpoznat. Samozřejmě potřebuješ umět číst. Všichni potřebují umět číst, aby věděli, že tady se píše Edinburgh. A potom vidíme, že tady vede cesta do Glasgow. A pak můžeme dál a dál. Takže tady ta mapa je jednoduchá mapa. Ale bez mapy bychom nebyli schopni, a tady tu mapu nechám, už na naší druhé straně tam budu jak děti určitě. Jak bychom ji nechali, přitom tady necháme. Tak nechte v pohodě. Dneska máme všichni GPS, že jo? Všichni máme dneska navigaci. Ale kde jsme byli před 20 lety? Všichni jsme potřebovali mapy. Aby jsme věděli, jak se dostat z určitého bodu, jak se dostat třeba z Edinburghu do Inverness. Tak jsme potřebovali takovou mapu. A museli jsme si nějakým způsobem najít nejlepší cestu, pokud se tam chcete dostat nejrychlejší, tak tady máte nějaké dálnice nebo nějaké rychlejší cesty. A vlastně bez té mapy bychom vůbec nebyli schopni dojít z jednoho bodu do druhého bodu. Stejně tak to je s Božím slovem. Boží slovo je Boží mapa pro tvůj život. Já nevím bez mapy, jak se dostat z Edinburghu do Inverness. Já nevím, jak přijmout spasení, jak vědět, že jsem hříšný, já nevím, jak neskončit v pekle. Já nevím, jakým způsobem vlastně peklo je popsané. Já nevím, jakým způsobem nebe je popsané. Já nevím, kde člověk byl stvořený, kde člověk vzniknul a kam směřuje. Ale když mám Boží slovo, když mám tu mapu ve svém životě, tak najednou mohu zjistit, že jsem byl stvořený Bohem. Že jsem byl stvořený Božím slovem. Že všecko na tomhle světě je držený Božím slovem. Že tvůj život, dokonce i to, že dýcháš, dokonce všichni lidé, kteří o sobě říkají, že jsou ateisté, nevěří žádného Boha, tak v podstatě jsou závislí na Božím slově, protože skrze Boží slovo oni dýchají. Protože Božím slovem a skrze Boží slovo všechno bylo stvořeno. Ty jsi byl stvořený, já jsem byl stvořený. A my bez Božího slova, bez známosti Božího slova, poslouchejte, tohle je důležité, bez známosti Božího slova jsme jako lidé, kteří se chtějí dostat na sever Skotska, ale nemají mapu. A nebo možná neumí číst mapě a chtějí se tam dostat a neví jak. To znamená jednoduše řečeno, jsme ztraceni. Komu z vás se stalo, že jste byli někde ztraceni s autem, uprostřed někde nějaký pustiny a najednou vám nic nedávalo smysl a potřebovali jste mapu, neměli jste mapu. A víte, museli jste najít nějakého člověka, který by vám vlastně ukázal, kam jet, dát nějaký směr. My se nepak že jsme se ztratili. A Bůh používá lidi, aby nás nasměroval na správný směr. To je úkol nás kazatelů. Ale tvůj úkol je, aby si se naučil tu mapu používat. Aby si věděl, jak se dostat z Edinburghu do Inverness. Aby si věděl, jakým způsobem získat, nebo můžeš naopak ztratit určitě věci. Aby si věděl, jak přichází spasení. Aby si věděl, jaký je rozdíl mezi náboženstvím a životem v Kristu. Aby si věděl, že můžeš být svobodný. Vidíte, tady jsem říkal něco o těch mobilech. Takže pojďme se podívat do Židům 11. kapitoly verše 3. Já to přečtu, mám hodně tady veršů. Tady se píše Židům 11. verš 3. Vírou rozumíme, že vesmír byl stvořen Božím slovem. Takže to, co vidíme, nevzniklo z ničeho viditelného. Všimněte si, že tady se říká vírou rozumíme. To je zvláštní, protože víra není o intelektu. Víra není o lidském rozumu. Víra je o srdci. To znamená, my věříme a rozumíme skrze víru, ne skrze můj mysl. Všechno, co Bůh dělá, chce dělat v tom životě, on dělá skrze víru. Ne skrze to, jestli chápeš všechno, jestli rozumíš všemu, co se děje v tvém životě,
jestli rozumíš, máš na všechny odpovědi a na všechny otázky odpovědi ve svém životě, to není důležité. Důležité je, jestli máš víru ve svém životě. Otázka je, jak přichází víra? Jak přichází víra? Bible říká, že víra přichází, opravdová biblická víra, skrze slyšení Božího slova. Skrze slovo. To znamená, že ty nemůžeš mít takovou víru, kterou Bůh chce, abys měl, bez Božího slova. Nemožné. Absolutně nemožné. Ty nemůžeš mít víru, kterou Bůh chce, abys měl, bez Božího slova. Bez Bible. Nemůžeš. Ty potřebuješ najít Boží slovo. Potřebuješ vážit si Božího slova, cenit Boží slovo jako tu nejdůležitější mapu, kterou ti kdy kdo mohl dát. To je totiž mapa, kterou potřebuješ ty, aby si žil dobrý a úspěšný život. A nejenom, aby si žil na téhle zemi, v tomhle životě, ale i v tom životě, který přichází. V tom životě, až jednou nezemřeš fyzicky, tak tím my víme, že to tím nekončí, tím to všechno pokračuje. Takže my potřebujeme znát Boží slovo. Tady se říká, že vírou rozumíme, že vesmír byl stvořen. Čím byl vesmír stvořen? Slovem. My jsme součást vesmíru. Tady ta zeď je součást vesmíru. Tady ta kazatelna je součást vesmíru. Já jsem součást vesmíru. Ty jsi součást vesmíru. My všichni jsme vesmír. Naše zeměkoule, země je součást vesmíru. Hvězdy, měsíc jsou součástí vesmíru. To znamená, že všechno a všichni byli stvořeni Božím slovem. Bez Božího slova není stvoření. Pojďme se podívat na Jan 1 až 3, Evangelium Jana. A tady se píše od prvního verše, na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha, všechno povstalo skrze něj a bez něj nepovstalo nic, co je. Tady je důležité, že všechno povstalo. Jinak v tom překladu řeckým všechno existuje skrze Boží slovo. Všecko. Řekni všechno. Všechno. Všecko existuje. I tvoje tričko, oblečení, což je vidíš, dýcháš. Všechno, co vidíš, existuje skrze Boží slovo. Bez Božího slova, tady říká Bible, ve verši 3, nebylo nic uskutečnění, nic nepovstalo. Všechno, jiný biblický verš říká, že všechno je držené skrze slovo. Všechno drží pohromadě skrze Boží slovo. Já chci, abyste si uvědomili, jak důležité je slovo. My mluvíme o Božím slově, o Bibli, ale můžeme si to převést do našeho života. To není jenom tak, jako že Boží slovo, to, co Bůh říká, má nějakou váhu, i to, co ty říkáš, to, co ty mluvíš, má taky nějakou váhu. Víte proč? Protože Bible říká v Genesis, že Bůh nás stvořil svému obrazu. My jsme stvořeni, aby jsme vyzařovali jeho obraz. To znamená, že když my mluvíme, naši slova také mají stvořitelskou moc. My můžeme tvořit buď dobré věci, nebo špatné věci. My můžeme buď povzbuzovat, nebo strhávat dolů. Můžeme žehnat, nebo proklínat. To znamená, naše slovo, co my mluvíme, je důležité. Já vás chci povzbudit, abyste mluvili Boží slovo, abyste si vzali biblické verše a vzali jako zaslíbení. Najděte si nějaký verše třeba z žalmu, kde se něco říká nějaké dobré věci a mluvte je do svého života. Nemluvte negativní věci, nemluvte pomluvy. Pokud někdo ve vašem okolí dělá nějaké věci, které by neměl, mluvte Boží slovo do jeho života. Mluvte Boží slovo nad jeho životem. Protože Boží slovo v tvých ústech má stejnou moc jako Boží slovo v Božích ústech. Tak jako Boží slovo v Božích ústech stvořilo všechno, Boží slovo v tvých ústech bude také tvořit. Bude tvořit takovou realitu, kterou Bůh chce, aby ty jsi měl. Ne takovou realitu, kterou ďábel chce, že budeš mluvit nějaké jiné věci, ale potřebuješ mluvit Boží slovo. Boží slovo, Boží věci. Amen? Takže tady se píše, všechno povstalo skrze něj. Teďka my tady žijeme ve světě, kdy
Někdo o sobě říká, že je křesťan, že je věřící. Já vím, můžete na mě zamávat, kdo jste díl jak rok křesťan? Kdo jste díl jak rok křesťan? A kdo jste míň než rok? Můžete zamávat? Míň než rok. Okay, takže tady máme pár z vás. Takže většina z vás, 95% jste další dobu než 1 rok. Konzervativní víra. Co je konzervativní víra? Jednoduše řečeno, biblická víra. Taková víra, jako Bůh chce, aby jsme měli, je za první, já to tady teďka napíšu, za první, věřit Bohu, jak to tady bylo, věřit Bohu, že Bible, já nevím, jestli to vidíte, že Bible je absolutně za první, ty musíš věřit tomu, že Bible je absolutně bezchybné Boží slovo. Pokud máš jenom jediný malý náznak pochybnosti ve svém životě, pochybuješ o něčem, co Bůh řekl, tak nemáš takovou víru, kterou Bůh chce, abys měl. Někdo za tebou přijde, nějaký člověk, ale nemůžeš věřit všem, co se tam, a začneš pochybovat o některých věcech. Nemůžeš věřit všemu, co se tam píše. Tak to už není biblická víra, to už není taková víra, kterou Bůh chce, aby jsme měli. Konzervativní biblická víra, víra, kterou Bůh chce, aby ty jsi měl, je víra, že ty věříš, že cokoliv se v Bibli říká, tak se stalo. Že cokoliv se v Bibli říká, že se stane, se stane. Že cokoliv se v Bibli říká, že bych měl nebo neměl dělat, tak to nebudu nebo budu dělat. Taková je víra, kterou Bůh chce, aby ty si měl ve svém životě. Taková víra. To znamená jednoduše řečeno, že cokoliv Bible říká, ty bereš 100%, že přesně tak se to stalo. Znamená, když Bible říká, jsme si tady četli, že vesmír byl stvořen Božím slovem, už tam není žádný prostor, abych si k tomu přidal, no, ale možná, že byl ten velký třesk, Big Bang, velký třesk. No, možná, že napůl, jakože Bůh nás stvořil z opice, Bůh stvořil tu opici a pak jsme se vyvinuli. Evoluční teorie. Tam už není prostor pro tyhle ty věci. Nemůžeš věřit v to, že Bůh stvořil svět svým slovem a zároveň, že my jsme stvořeni z opice. Tam není prostor pro kreacionismus, což je stvoření slovem Božím, a evoluci, což znamená, že stvoření stvořilo samo sebe. Rozumíte mi? Není prostor pro žádné pochybnosti nebo vytváření nějakých našich lidských představ, jak by to mělo být. Nebo jak někdo nám řekl. Já jsem se setkal hodně v poslední době s lidma, mezi Romama v romských církvích, že mi říkali různí lidi, no já věřím v evoluci. Já věřím v Ježíše a já věřím v evoluci. A já jsem řekl tomu člověku, no ale v tom případě nemáš takovou Bibli, která je postavená na Božím slově. Máš teda víru, která je postavená na Božím slově. Máš víru, která je postavená na tom, co řekl nějaký člověk. Takže musíte jako věřící na prvním místě absolutně uchopit Boží slovo a věřit všechno, co se tam říká. Že se stalo, nebo že se stane. To 100% Boží slovo. Nemít ani jednu pochybnost o tom. Pokud máš pochybnost, nebo nějaký člověk přináší pochybnosti do tvého života, tak ty se musíš rozhodnout, komu budeš poslouchat. Jestli člověka, který neví, jak se dostat z Edinburghu do Inverness. On neví, on žije ve zmatku. Jeho život je v bezmatku. On neví ani, jak žít svůj vlastní život. Od takových lidí my se nemůžeme nechat vést. Potřebujeme se nechat vést lidma, kteří znají Boží slovo a chodí podle Božího slova. A berou ho jako bezchybný Boží slovo. To znamená, pokud Bible říká, že to Rudý moře se rozpůlilo vejpůl, že z jedné strany bylo moře, z druhé a Izraelci prošli tím mořem, tak já tomu 100% věřím. Nepřidávám si k tomu žádné svoje teorie, to, co nějaký člověk někde zpochybňuje.
Tak se to prostě stalo. Jestli Bible říká, že Bůh stvořil člověka a požehnal ho a řekl mu, pročte se a množte se, tak se to stalo. Bůh stvořil člověka svým slovem, tím, že Bůh to řekl. Nebylo tam žádný mezičlánek, žádná evoluce, nebo nic takového. My potřebujeme mít tohleto ustanovení ve svém životě, aby jsme nechodili v pochybnostech. Druhá věc, kterou musíš 100% věřit, už jsme si tady teďka řekli, že svět byl stvořen slovem a že všechno bylo stvořené slovem. Takže vše bylo stvořeno slovem. Tohle je hodně důležité. A pokud máš tyhle dvě věci jako základ svého křesťanského života, někdo tomu říká konzervativní víra, někdo tomu říká biblická víra. Všecko ostatní, co je venku z těchto dvou věcí, tak jsou jenom lidské myšlenky, ideologie a názory, podle kterými se nepotřebujeme říct. To je asi jako tak, že když máte tady na té mapě ty cesty jasně ukázané a vy už máte nějaký základní, prostě už víte, jak si v té mapě číst a za váma někdo přijde a začne vám říkat, no, měl bys jet přes Glasgow, jestli chceš 16 let. A ty víš, že bys neměl jet přes Glasgow. On ti dává špatnou radu, protože on nezná mapu, on tu mapu neviděl, ty znáš tu mapu. Ty nepotřebuješ, aby člověk, který nezná slovo, ti dával rady do tvého života, aby ti mluvil. On neví, jak máš žít. On nemá tu mapu, on nežije podle té mapy, on nežije podle slova, on neví ani, jak se dostat on ve svém životě z různých problémů, z různých věcí. Takým lidem mi nepotřebuje poslouchat. Takže ty potřebuješ udělat rozhodnutí, co bude základem tvého života. Jestli Boží slovo nebo názory lidí. Takže já vám to tady ještě takhle rozvrhnu. Boží slovo. Boží slovo versus názory lidí. Neexistuje nic mezi. Tam není žádná mezipůda. Buď jsi v této kategorii, Boží slovo je absolutně bezchybný a svět byl stvořen Bohem, anebo jsi v této kategorii. To znamená, neexistuje, aby si byl jednou nohou tam a druhou tam. Jsi oběma nohama v jedné kategorii. A teďka, pokud jsi ustanovil, že jsi v této kategorii, díky Pánu za to, tak se můžeme pohnout dál v našich životech. Pokud tohle nemáš ustanovený, nemůžeš ve svém křesťanském životě pokračovat. Nikdy nevyrosteš duchovně, nikdy nepoznáš víc ve svém životě, protože jsi neustanovil tu základní věc, ten základ. To je hodně důležité. Víra a písmo nemohou být brány nezávisle jedno na druhém. Tohle je hodně důležité. Víra a písmo nejsou nezávislí. Bez písma není víra, jsme si řekli. Bez Božího slova není víra. Čemu věříš, když nemáš slovo? Jak víš, co se stalo, jak byl člověk stvořený, když není slovo? Jak víš, jak se být zachráněný z hříchu, když nemáš Boží slovo? Jak víš, jak se modlit za lidi, když nemáš Boží slovo? Nemůžeme žít jenom z pocitů. To je hodně lidí, že je z pocitů. Oni si myslí, že to je víra. A jsem nadšený, dneska přijdu do církve. A zítra se necítím, abych přišel do církve. Budu chválit Pána, nebudu chválit. Tohle jsou pocity, to nemá nic společného s vírou. Opravdová biblická víra postavila svůj život nad Božím slovem. Což znamená, jednoduše řečeno, pokud Bible říká, nepokradeš, nebudeš krást, tak nebudeš krást. Postavíš na ten základ, říkáš, nikdy odteď nebudu krást. Nebudu krást nic, cokoliv přijde. Nebudu se nechat pokoušet nikým, kdokoliv bude chtít, abych se nechal jim pokoušet. Takže postavíš svůj život na Božím slově. Můžeme takhle jít dál a dál, tohle je jenom nějaká základní věc. Takže Bůh mluví skrze víru a lidé skrze víru přichází k Bohu. Ale víra přichází skrze Boží slovo. Slyšení Božího. Bez slyšení Božího slova není víra. Není víra, jenom náboženství. Jenom mrtvý lidský náboženství.
Náboženství je snaha člověka dosáhnout spasení skrze vlastní úsilí. Že se bijeme, bičem, myslíme si, že skrze to bytí si získáme víc spasení. Že chodíme někde na kolenou a myslíme si, že čím víc schodů prostě projdeme, tím víc budeme blíž spasení. Ne. Tohle je náboženství. Náboženství stvořil Satan. Náboženství stvořil nepřítel Božího slova, aby odvrátil lidi od známosti, slyšení, poslušnosti a chození Božím slově. On vytvořil systém, ve kterém se člověk nemusí změnit. Nemůžeš zůstat stejný, jaký seš. Můžeš si hřešit, znásilňovat, cizoložit, loupit a lhát. Jediné, co pak potřebuješ udělat, je vzít si takový ten náramek v ruce a ty modlitby si odříkat. A bude ti to odpuštění. Nebo jít k nějakému knězi a říct mu to a pak jenom až od něj vyjdeš, tak žiješ úplně stejně, jako jsi žil, než jsi k němu přišel. Tohle je náboženství, stvořený Satanem, aby odvrátil lidi od známosti Božího slova, od toho, aby oni věděli, jak opravdu přijít k Bohu, jak poznat Boha. Opravdová víra je, že Bůh se stoupil, Bůh se ponížil. Víte, že v Ježíši Kristu se Bůh ponížil, už se nemohl víc ponížit, on přišel na tenhle svět v lidské podobě, v těle. Bůh se ponížil, aby se stal se člověkem, aby my jsme skrze jeho utrpení na kříži, jeho smrt na kříži, byli vykoupeni skrze jeho krev. Prostě, protože bez oběti, bez vylití krve není odpuštění hříchů. Musel být nějaká úplná konečná oběť, nějaký beránek, neposkvrněný, bez hříchů. Ježíš, Syn Boží, on byl bez hříchů. A on se ponížil. To znamená, že pro Boha, aby my jsme mohli přijmout spasení, on se musel ponížit. Aby my jsme mohli přijmout spasení, poslouchej dobře, to, co tě veme nejvíc ve svém životě, nejsou ani drogy, jak se říká v angličtině on high. Oni říkají on high, znamená jako výše. Někteří lidi věří, že když si použijou drogy, že se dostanou výše emocionálně. Ne. Způsob, jak se dostat nejvýš, jak můžeš jako člověk, je víra. Je víra. Ale jedině taková víra, která je postavená na základě Božího slova. Taková víra může přijít k Bohu, může přijít před Boha. Bible říká, že Bohu se líbí naše víra. Že Bohu se líbí, když my mu věříme. Bohu se líbí, když my věříme jeho slovu. Ale pozor, skrze to ty nepřijímáš spasení. Skrze to, že věříš v jeho slovu. Spasení se stalo skrze Ježíše. Ježíš zemřel, Ježíš byl 3 dny v hrobě, pak byl vzkříšen z mrtvých a šel na nebesa. To znamená, skrze to se děje spasení. Ale v tvém životě spasení přijde, když to přijmeš. Když tomu uvěříš. A jak my víme, že Ježíš to udělal skrze jeho slovo? Bez jeho slova my bychom nevěděli. To znamená, že slovo je mapa, která tě vede směrem k Bohu. Bez slova jsi ztracený. Bez Bible jsi ztracený. Bez Božího slova jsi ztracený. Nemáš směr. Nevíš, kam jít. Nevíš, jestli když uděláš 3-4 metry, jestli tam je řeka. Jestli tam je nějaká díra, nějaká jáma. Jestli tam je močála, bažina. Nevíš. Protože nemáš před sebou tu mapu. Bůh nám pomáhá skrze své slovo, abychom se vyvarovali močálům a bažinám v našem životě. Aby jsme věděli, že přátelství s určitýma lidma, třeba Žalm 1 říká, požehnaný člověk, nebo blázen muži, který nesedí s posměvači. Víte, kde je posměvač? Posměvač je člověk, když je mluvený Boží slovo, tak se směje. Ha! Třeba taková Sára se smála, manželka Abrahama, když slyšela, že Bůh řekl Abrahamovi, že se jí narodí dítě. Ha! Ona se smála, víte, proč se smála? Protože ona nevěřila, ona neměla víru. Ona se dívala na svůj život přirozeně, tak jako většina z nás se díváme na svůj život přirozeně. A přitom Bůh tady mluvil. Stejně tak Bůh mluví k nám dnes. Jediné, co ty potřebuješ dělat, je, jak jsem řekl, vypnout si všechny ty zhlasité věci
lidský názory, vypnout je a napojit se na vlnu Božího slova. Víte, když posloucháte rádio, když jste v autě, tak jsou tam ty různé frekvence. A dneska teda ty rádia jsou vychytané, že to samo se to naladuje, ale za starých časů jsme museli trávit hodně času, aby jsme se naladili na správnou frekvenci. Stejně tak to je s Božím slovem. Víte, Bůh to tak zase jednoduchý pro nás nedělá. Bůh nám tady dal slovo, ale nechá nás, aby jsme si ty věci našli, aby jsme kopali. My víme, kde je poklad, ty víš, kde je poklad. Ale ty musíš přivést ten krumpáč a lopatu vzadu v zahradě, jo? A ty musíš vykopat. A možná, že musíš jít hluboko, aby si vykopal ten poklad, 5 metrů. To znamená, je tam nějaký úsilí. Stejně tak to je v našem životě. Tady je Boží slovo, ale musíš ty vyvinout nějaký úsilí. To k tobě nepřijde samo. Změna nepřijde sama. Boží slovo v tobě nebude moc růst, pokud ty nevyvineš nějaký úsilí a nebudeš kopat hluboko. A čím hlubš kopeš, tím se dostáváš blíž k těm nejcennějším věcem. Pokud dostáváš věci zdarma, tak si jich nevážíš. Ale pokud musíš něco pro to udělat, abys ty věci získal, tak znáš jejich hodnotu. Znáš jejich cenu. Amen. Stejně tak to je s poznáním Božího slova. Tak, pojďme se podívat na Jan, ještě jste v Janovi, protože máte otevřenou Bible, 14. verš, se podívejte, Jan 1.14. Jsme si řekli, že na počátku bylo slovo, to slovo bylo Boha, to slovo byl Bůh. To slovo se stalo tělem a přišlo žít mezi nás. Spatřili jsme jeho slávu, jako má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Že jsme si řekli, na počátku bylo slovo. To slovo bylo s Bohem. To znamená, Bůh sám sebe zjevil jako slovo. Bůh se zjevil jako slovo. A teďka tady já řeknu jednu věc, ale slovo není celý Bůh. Bůh se zjevil jako slovo, to neznamená, že to slovo je celý Bůh. To je jenom část toho, co můžeme o Bohu poznat. Je to určitá část. To znamená, není to všechno. Bůh nám nezjevil všechna tajemství. Bůh nám nezjevil všechno. Bůh nám zjevil jenom takové věci, které on ví, že my potřebujeme pro svůj život na téhle zemi. Amen. Všecko, co my potřebujeme, aby nám bylo Bohem zjevené, nám bylo dáno. Je to tady. Bratři a sestry, přátelé. Je to tady. Ta mapa už nám byla daná. Otázka je, jestli ty se budeš podle té mapy řídit, nebo jestli se budeš řídit podle toho názoru lidí. Je na tobě. Je na každém člověku. Buď na svobodu, on nás miluje tebe a mě. To znamená, že nebude do ničeho nutit, tak jako ty jsi rodič, ty miluješ své děti a ty víš, co je pro ně nejlepší. A ty víš, že oni, protože už jsi v životě prošel nějakýma věcma, nějakou bolestí života, a ty víš, že oni si nemusí projít s těmýma věcma. Takže ty jim dáš radu, ale je na nich, jestli se budou podle té rady řídit nebo ne. Takže Bůh je milující otec, on tě miluje. On chce, aby jsi byl požehnaný. On chce, aby jsi byl spasený. Bible říká, že Bůh nechce, aby žádný člověk přišel do zatracení. Ale otázka je, jestli to přijmeš. Jestli postavíš svůj život na Boží slovo. A nebo jestli postavíš na názory druhých lidí, kteří jsou ztracení. Stejně jako ty jsi možná byl ztracený. Takže není to celý Bůh slovo. Slovo je jenom část, kterou Bůh o sobě zvedl lidství. Například otec si hraje se synem a schovává. A otec řekne, najdi mě a schová se. A chlapec následuje otcův hlas. Jo, otec je někde schovaný a ten syn ho nevidí a ten otec říká, tady. A možná ten otec ho vidí, takže říká, přihořívá. A pak ten syn, možná ten otec je schovaný za nějakou zdí a v té zdi jsou 2 díry a on toho syna vidí a ten syn chodí kolem a nevidí ho a ten syn jenom slyší hlas, ale nevidí tu tvář. Nevidí tu celou osobnost, která za tím plote. Jenom slyší hlas. Stejně tak je to s náma a Bohem. Bůh nás volá. Bůh tě volá. A ty nevidíš celou tu osobnost. A ty víš, že Boží hlas k tobě mluví. A důležitě, aby ty si mu naslouchal. Teďka ve staré smlouvě Izraelci slyší, nebo víte co, já dám ještě jednu věc. Než půjdeme dál, tak já bych chtěl,
Já vás chci naučit jednoduchou metodu, jak pracovat s Božím slovem. Teď jsme si řekli, že je důležité, že my jako bibličtí křesťané, konzervativní křesťané, věříme všemu, co Bible říká a věříme, že svět byl stvořený Božím slovem, my jsme byli stvořeni. To je základ. A teďka tady, když máme Boží slovo v rukou, jak s ním pracujeme, jak používáme Bibli, většina lidí neví. Já dokonce vidím, že většina z vás ani jste si Bibli nepřinesli dneska. A já nechci to použít, aby vás odsuzoval, ale ukazuje mi to, co je pro vás důležité v životě. Prostě, že nedáváte moc velký důraz na to, abyste si vůbec koupili Bibli, sehnali Bibli, přinesli Bibli. Já vás chci pozbudit. Jestli chceš vědět, jak se dostat ve svém životě z bodu A do bodu B, z toho místa, kde seš, směrem k Bohu, chceš znát Boží slovo. Chceš mít Boží slovo. Vzít zodpovědnost za svůj život. Víte, jednoho dne, až budou lidé v pekle, tak tam nebudou moc říct, no já prostě jsem tady byl, protože by Pepa pořád něco říkal, nebo Lojza. Tam nebudeš prostor pro tohle, kdo ti co řekl. Tam budeš stát sám za sebe, před sebou. A důležité, aby jsi měl tenhle postoj už teď tady na zemi. Že ty jsi tady sám za sebe. Je jedno, co dělá tvůj bratr. Dokonce i manžel a manželka. Důležité, co ty vnímáš, že Bůh tobě mluví. Pokud víš ve svém srdci, že máš si pořídit Boží slovo, že máš si koupit Boží slovo, že máš studovat Boží slovo, tak to udělej. Nedívej se na druhý lidi. Jedno, kde jsou druzí lidé. Většina lidí nemá mapu. Většina lidí jsou ztracení. Důležité je, kde ty jsi. Ty jsi dnes tady na správném místě. Bůh tě tady chce mít. Amen? Já vás chci naučit takovou jednoduchou metodu, jak vykládat Bibli. Protože v dnešní době je v módě překrucovat biblické vyučování. Žijeme v době, kdy každý překrucuje biblické vyučování. Lidi mají strpějící uši, jenom hledají vyučování, které chtějí slyšet. A věci, které se jim nelíbí, tak nechtějí prostě radši poslouchat. A máme tady takovou jednu všeobecně uznávanou studijní metodu, která se skládá z 3 kroků. Teďka nebojte se těch cizích jmén, které tady zmíním. Důležité, abyste viděli tu metodu. Takže první krok, možná, že já nebudu dávat takový důraz těm cizím jménům, ale jenom si tady napíšeme. Takže když ty máš Bibli, máš třeba, dejme tomu, otevřeme si nějakou kapitolu, pojďme se třeba podívat na Markovo evangelium a začneme u verše 1 první kapitoly. Tak to třeba zrovna mě tak jenom je. Pojďme se třeba podívat, otevřete si Marek 10, Markovo evangelium, kapitola 10. Teďka tady máte nějaký text v té kapitole. A máte tady třeba, když se podíváte, 10. kapitola, verš 13. A je tady příběh o mladým, bohatým vladaři, od verše 13 do verše 26. Teďka ten příběh nebudeme celý číst, můžete se na něj podívat doma. Tady je příběh o tom, jednoho dne mladý člověk, velice bohatý, velice mocný, přišel k Ježíši a ptal se ho na to, jak může člověk být zachráněn, spasen, jak získat věčný život. A Ježíš k němu o tom mluvil, ta kapitola je o tom. Takže vlastně, když se podíváš na ten text, přečti si to od 13. verše do 26. tak tam je nějaký příběh. A ty potřebuješ, když se díváš na ten příběh, za první, dojď do bodu, kdy prostuduješ všechny možný detaily tohoto příběhu. To znamená, vyšetřování, vyšetřuješ o tom příběhu, nebo zkoumáš, to je vlastně význam toho slova exegeze. Že ty se podíváš na ten text, řecký slovo exegeze, a ty hledáš odpovědi v tom textu. Co, kdo, kde, komu, kdy, proč a jak. Jak to tenkrát bylo, co písmo tenkrát konkrétně popsalo. Takže první věc, ty se podíváš na ten příběh o tom mladém vladaři a vidíš, že ten příběh popisuje určitou situaci. A snažíš se z toho příběhu si vzít co nejvíc informací. To znamená, díváš se na všechny ty osoby, které jsou v tom příběhu. Díváš se na toho mladého vladaře, díváš se na Ježíše, díváš se na ty ostatní lidi tam a přemýšlíš o nich a přemýšlíš třeba o tom mladém vladaři, jako kdybys to byl ty sám. Takže se díváš na ten text
z pohledu, o čem ten text mluví, o čem je ten příběh, kdo v tom příběhu se vyskytuje, jaký je pozadí toho příběhu. To je takový praktický pozadí. Jo. Potom druhá část, co si můžeš z toho konkrétního příběhu vzít jako biblický princip do svého života. A tomu se říká v řečtině, to se takový, nebojte se toho slova, tomu se říká hermeneutika, to je řecký slovo, hermeneutika. A to vlastně jednoduše, jaký můžu vyvodit důsledek z tohoto příběhu. Nejdřív jsem zjistil pozadí toho příběhu, kdo se v tom příběhu nachází. Mladý vladař, on je ztracený ve svém životě, on má hodně peněz, ale on nemá mapu. On neví, kam směřuje, neví, on je ztracený, neví, jak získat věčný život. Takže to je pozadí toho příběhu. A potom on přichází k Ježíši a Ježíš mu říká, jak získat věčný život, ale on to nepřijímá od Ježíše, radu, jak získat věčný život, protože se mu nelíbí. Stejně tak to je s mnohýma z nás dneska v dnešním životě. Že nám se nelíbí, že bychom museli změnit nějaké věci, odřít si něco. Víte, protože křesťanství to není jenom o tom, co získáme, křesťanství je také o obětech. Bez obětí není opravdové křesťanství. Musíš obětovat něco ve svém životě. Třeba obětovat lidi, kteří tě strhávají neustále do špatných věcí. Obětovat vztah s těma lidma. Obětovat, že se ti líbí jenom se dívat na televizi, kouřit, pomlouvat. Obětovat tohleto. Že už nebudeš tyhle ty věci následovat. Pro mnohé lidi jsou to oběti určitě. Ale bez těch věcí ty nemůžeš jít dál, nemůžeš se pohnout dál. Tak jako on se nepohnul dál. A potom v tom příběhu on odešel od Ježíše. Takže poté, co jsi zjistil, o čem ten příběh je, tak si z toho příběhu vemeš nějaký biblický princip do tvý situace, do tvýho života. Takže jakoby z toho textu si vemeš biblický princip. Co je princip z tohoto textu? Princip z tohoto textu je, že jestli chci získat věčný život, nemůžu mít žádný modlí ve svém životě. Žádná konkurence mezi Bohem a jinýma věcma. Můžu následovat jedině Boha. Jak jsme si řekli předtím, jedině Boží slovo. Ne tohle. Takže, když máš ten text biblický, tak si ho nejdřív zjistil pozadí toho textu, a pak si zjišťuješ, jaký princip z tohoto textu biblický se můžeš naučit. Potom ještě třetí věc, ale to nemusíš dělat, pokud v tom biblickém principu, v té hermeneutice, a to je aplikace. Jde totiž aplikace a hermeneutika, neboli biblický princip, jsou společný. Aplikace je, jak to uvést do svého života. Jak to aplikovat do svého života, jak to žít. Jo? Takže aplikace, jak žít. A vlastně o tom je v podstatě studium Božího slova. Velice jednoduchá. Vemeš si text, nejdřív si přečteš pozadí toho textu. Já třeba pracuji ještě s textem tak, že si dívám na jiný překlady. Dívám se ve slovníku, kde se to stalo, v jakém místě, jestli třeba Bible mi dává nějaký mapy přesně. Chci vidět co nejvíc informací pozadí tohoto textu. Jo? To je to první. Že vyšetřuju, vyhledávám, kde se to stalo, kdo tam všechno byl u toho, jaký učeníci, si tam vyhledávací nebo ne. Mě to zajímá, abych věděl, kolik lidí tam bylo přítomno. Možná je to není důležitý, pro některé lidi to důležité. Potom, co si z toho příběhu můžu vzít za ponaučení pro svůj život. To znamená, ponaučení jsme si už řekli. Neměli bychom mít žádné modly ve svém životě. Co je modla? Modla je všecko, co je v tvém životě na prvním místě před Ježíšem a Božím slovem. Všecko, čemu dáváš první místo ve svém životě, je modla. To jakoby nahrazuje Boha. To znamená, že biblický princip jsem si vzal, nemůžu mít žádný model, abych mohl získat věčný život. A pak se snažím to aplikovat do svého života. To znamená, podívám se na svůj život, jestli podle tohle textu v Biblii náhodou nemám nějaký modlí ve svém životě. Jestli náhodou není něco v mém životě, co je na prvním místě. Každý člověk je to něco jiného. U někoho je to sex,
U někoho jsou to peníze, u někoho jsou to děti, u někoho je to majetek, u někoho je to mít auta, u někoho je to postavení, u někoho je to vzdělání. Každý člověk to má jinak postavení. Dokonce modlou se ti může stát to, že chceš být za každou cenu přijatý každým člověkem kolem sebe. A stává se ti to důležitějším, to, co si o tobě myslí druzí lidé, než to, co o tobě říká Bůh. Než to, co Bůh chce, aby si šli. Rozumíte mi? Takže ještě to řeknu jednou. Máš ten text, zjistíš si co nejvíc informací o tom textu, potom si zjistíš, co se z toho textu můžeš naučit a jak ho aplikovat, jak ho žít. Tohle je velice jednoduchá metoda, jak si vykládat Boží slovo sám pro sebe nebo druhým lidem. Na to nepotřebuješ mi vystudovat žádnou teologickou školu, žádnou biblickou školu. To můžeš v podstatě udělat okamžitě, jakmile přijdeš dneska večer domů. Můžeš si otevřít svoji Bibli, otevřít si jakýkoliv text v Bibli a podívat se nejdřív na to pozadí toho textu. Podívat se na všechny ty věci kolem v tom textu. Pak si najít třeba jednu věc, jeden biblický princip, co Bůh ti tady ukazuje v tom textu, co tady vidíš, že se můžeš naučit z toho textu. A pak řekneš si, jak mohu teďka ten princip, který vidím, žít, jak ho mohu aplikovat, protože tohle je něco, kde většina lidí má největší problém. Nejjednodušší slyšet slovo, přijmout slovo. I když pro některé lidi dokonce i slyšení Božího slova už je velká věc. Ale je důležité slyšet Boží slovo, přijmout ho. Ale nestačí ho slyšet. Musíme ho žít, aplikovat. Bible říká, že člověk, který v Jakubovi, který slyší slovo, ale nežije ho, jako člověk, který se podívá do zrcadla. Se podíváš do zrcadla, pak se podíváš jinam a okamžitě zapomeneš na to, co jsi v tom zrcadle viděl, jak tvá tvář vypadá. Takový člověk, který se podívá do zrcadla a zapomene okamžitě, jak vypadala jeho tvář, tak je podobný člověku, který slyší Boží slovo a nežije ho a nekoná ho. Neaplikuje ho do svého života. A proč máme aplikovat Boží slovo do svého života? Aby naše víra byla silná. Aby naše víra byla taková víra, jak to Bůh chce, aby jsme měli. Aby naše chození s Bohem bylo silné. Aby jsme věděli, jak se dostat z určitého bodu do dalšího. Všimněte si, to mě vždycky fascinovalo, že Boží slovo, víte, já jsem se ani nedostal z první stránky svého textu. Mám tady 5 stránek. Myslím, že tím mám ještě 5 minut. A vidíte, Duch Svatý to tak nějak zahlačil, že si myslím, že jsem zdůraznil ty hlavní body, co jsem chtěl říct. Ale všimněte si, Boží slovo v Biblii je vyjádřené jako svíce mým nohám, nebo lampa mým nohám. Vy jste, co jste tady mladší generace, jo, děti nebo mladší prostě po nějakých, nevím, abych teďka nikdo nedorazil. Já si pamatuju za Komančů v Čechách, možná na Slovensku jste to měli taky, jsme měli výpadky elektřiny docela častý. Pamatujete si. Myslím, že v Severní Koreji to je na denním pořádku. No, že mají výpadky elektřiny, protože nemají dostatek peněz ten stát. A možná nevím, jestli to bylo důvodem toho, proč v Československu byly výpadky elektřiny, ale každopádně první věc, po které jsme vždycky šli, když byl výpadek elektřiny, bylo najít nějakou baterku nebo nějakou svíčku. Že jo? Takže jsme třeba vždycky měli rozbitý baterky nebo vypitý baterky, tak jsme museli vždycky šáhnout po svíčce. Všichni jsme tam byli, většina z vás, kývete na mě hlavou, takže víte ten případ. Teďka Bible říká, že slovo je jako svíce mým nohám. To znamená, představte si, chci, abyste teďka využili svoji představivost úplně na maximální úrovni. Představ si, že jsi v temném místě, v temné místnosti. Můžeš klidně zavřít oči, to je jedno, jestli si to dokážete představit. Jsi v temném místě. I žádný světlo, žádný zdroj světla, který by nepřicházel odníkač. OK? A jediný zdroj světla, který máš, je ta svíce. A co je zajímavé o té svíci, je, že ta svíce jenom osvětluje v kole určitý prostor kolem vás. To znamená třeba 2-3 metry. Baterka jde takhle, světlo, jakoby jde prostě v úhlem. Ale svíce, ne, svíce jenom osvětluje tu část kolem tvého těla, kolem tebe. To znamená, že ty vidíš světlo na další krok, nebo další 2 kroky možná,
maximálně, ale pak už tam začíná temnota a tma. Boží slovo je svíce tvým nohám. Už ti neukáže nalinkovaný celý tvůj život před tebou. Ty nebudeš vědět všechny věci, které se budou dít. Všechno, co se stane, nebo má stát v tvém životě. Ano, máme proroctví biblická, takže my víme, je přes 3000 proroctví o Ježíši, které všechny se naplnily. Jediný, na který čekáme, aby se naplnil, byl jeho druhý příchod. Nemluvíme o tom, mluvíme o tom každodenním životě našem. A my potřebujeme aplikovat Boží slovo jako svíci. My potřebujeme brát malé kroky. Tak jako vidíme tu lampu, to slovo, to svíčka, že nám ukazuje na další 2 kroky. Přesně tak je to s Božím slovem. Nám neukáže nalinkovaný všechno dopředu. To znamená, my máme zodpovědnost každý den studovat a znát Boží slovo a hledat, co Bůh nám mluví. A můžeme se to naučit skrze to, že když budeme si číst určitý texty, že budeme hledat biblický princip z toho textu, co si z toho můžeme vzít do svého života, jestli jsou nějaké věci, které potřebuješ změnit ve svém životě, to je biblický princip. Víte, Bůh, on chce, aby jsme se měli dobře. On nás miluje, milující otec. A on ví, když budeme dělat určité věci, tak jako vidíte se svýma fyzickýma dětma, když třeba máte na sporáku horkou kondici, vy víte, že když to dítě přijde a vezme do ruku, že se spálí. A možná vy, kteří jste se spálili, já jsem se spálil, tak mám ještě trošku na kůži spáleninu, tak víte, že to bolí. Ale to dítě to ještě neví možná, ještě se nespálilo, ale vy už víte, vy už jste tam byli, vy se snažíte pomoct, aby se nespálilo. A možná někdy to i zní, když mluvíte k tomu dítěti, že jste striktní. A to dítě možná v tu chvíli nevidí, že to vlastně myslíte dobře. Hej! To dítě si říká, ona mě křičí, on mě nemá rád. To je taková ta první reakce. Ale vlastně ty jsi vykřikl, protože to vychází z milujícího srdce, který nechce, aby tvoje dítě se spálilo. Stejně tak Bůh ti ukazuje svoje slovo. Milující otec a nechce, aby ty si spálil v svém životě. Pokud jsi se spálil, tak je odpuštění. Bůh ti odpustí a Bůh ti obnoví. Víte, Bůh rád obnovuje lidský životy. Bůh chce obnovit tvůj život. Pokud potřebuješ obnovení v nějaké oblasti svého života, dej svůj život Bohu, dej svůj život Ježíši. Podej se Božímu slovu. Hledej v Božím slově, kopej v Božím slově. A Bůh ti otevře dimenzi, kterou si to tím neviděl. Ještě mám 1 minutu přesně. 2 minuty. Musím nějaký shrnutí si teďka udělat. Tady. OK. Vím, že jsem se vůbec nedostal do svých poznámek. Dobře, velice rychle. Teďka budu velice rychle. Jenom poslouchejte. Všimněte si na slovo, že pro Boha nic není nemožné. Marie odpověděla, staň se mi podle tvého slova. A slyšela Boží slovo a řekla, ať se mi stane podle tvého slova. Takže, nebo tady, když třeba podíváme na Sáru, jež lůno bylo neplodné do jejich 90 let, ona přijala slovo, že pro Boha nic není nemožné a byla posilněna. Tady Genesis 18:14 říká, jestli pro Boha něco nemožné, v daný čas za rok touto dobou se k tobě vrátím a Sára bude mít syna, řekl Abrahamovi. V Římanům 4:20 Abraham nepochyboval nevěřícně o Božím zaslíbení, ale posílil se ve víře a tak vzdal slávu Bohu. Všimněte si, on nepochyboval o Božím zaslíbení. Jak přišlo to Boží zaslíbení? Skrze slovo. Ty nepochybuj o Božích zaslíbeních pro svůj život. Nepochybuj o Božím slově. Nepochybuj o něčem, co Bůh o tobě řekl ve svém slově, nebo říká. Ale jak ty víš, co o tobě Bůh říká, když neznáš jeho slovo? Nevíš. To znamená, potřebuješ znát jeho slovo. A jediný způsob, jak se naučíš znát Boží slovo, když ty sám vezmeš zodpovědnost za svůj život. Přestaneš se dívat na ty druhý lidi, tomu si tady řekli, co říkají nebo si myslí. Protože oni jsou ztraceni. Oni nemají svíci k svým nohám. Představte si, jejich život je bez té svíčky. Oni jenom stojí v temnotě. Není žádný světlo. Oni neví, jestli když se vydají dopředu,
jestli tam je propast. Nebo doprava, nebo doleva. Oni neví, protože jsou obklopení temnotou. Od takových lidí si chceš dát nechat radit? Takových lidí názor tě zajímá víc, než názor Boha v jeho slově? Ne, já věřím, že ne. Věřím, že většina z vás, kteří jste tady dnes, jste ti lidé, kteří chcete znát Boží slovo. Věřím, že většina z vás jste lidi, kteří se někam vydají a neznají cestu, že používají mapu. A nebo GPS-ku. Protože to je jediný způsob, jak se dostat do toho místa, kam chcete. Jediný způsob, jak poznat Boha pro nás. Ale pozor, řekli jsme si, že to neukazuje všechno Bohu, že to je jenom část toho, co Bůh zjevil. Ale to, co my potřebujeme znát, to Bůh dal do Božího slova. Pojďme se pomodlit, pojďme se postavit, a tě Bohu učit takovou akci. Když použiješ víru jako žebřík směrem k Bohu, tak najednou uvidíš, co všechno v Biblii je, že